Čau lidi, já jsem Očkrista. Vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme výtah. Takže lidi, jak už jste slyšeli z úvodu, dneska se podíváme na výtah, který funguje v podstatě tak, že já teďka, když si seženu někde na nějakou kuličku, tady v mém studiu, ok, už ji mám, tak když jsem, do toho otvoru dám kuličku, a se mi zajede, tak já tady tohle tlačítko, když zmáčknu, tak ono to vlastně jenom vyletí nahoru. A kdyby tady byl siest a nebyl, měl by jsem to na tomhle koberci, který se prohýbá, tak by mi to jakoby vyváželo kuličky nahoru. Takže vlastně je to takový super dopravce na nekoneční dráhy, na dráhy, které chcete mít start nahoře, siest dolů a cíl i nahoře, takže jakoby fakt podle mě super. Přetočím vám i určitě video, který by mělo vyjít zítra, by mělo vyjít jedno video, kde ten výtah použijem, sice jenom na málo, ale zítra vyjde, takže tak. Jinak vlastně ty kuličky jsou takhle vydávací, takže je to velká spotřeba kuliček, ale vlastně, když si to tak vezmu, tak vlastně tady tohle můžu odendat a mám to jen takhle. S tím pádem já můžu odebrat ještě tu. Když se mi to podaří, já odebru tuhle tu jednu část, tak přindám vršek a už mám nižší výtah, chápete? Lidi, takže ho můžete i zmenšovat. V podstatě jako takhle ho použijem v tom zítřejším videu. Vím to proto, že už ho mám přetočený a vlastně takhle to můžete mít taky. Ale vlastně podle toho si řídíte, jak to chcete mít vysoko. Ale teďka bych vám to ukázal jenom na nějaký kratulinký dráze, ok, takže ji za chvilku uvidíte. Takže lidi, teď si tady ukážeme to teda v praxi, já jsem tady poslal jenom krátkou dráhu, je to nekonečná trať, tady to vyjede, tady to objede, vyjede, najede, takže já to tady pustím, sjede to tady, je to takový pomalejší, zmáčknu, vidíte, a nádherně to funguje. Takže já bych řekl, že já bych tady v podstatě mohl takhle jenom bejt a klikat. Tady můžu klikat do nekonečna a vlastně jenom jednou začal jsme tam ta kulička. Někdy se nestane, že se to tady zasekne. Jinak tady mám speciální zatáčku, kdybyste se divili. Tu jsem taky dostal v Gravitraxu Pro, takže doufám, že jste viděli. Nebo s Gravitraxem Pro. Ale jinak, tak tohle je asi všechno. U dalšího videa, čus!